Milí přátelé, tak co, kde se strávili štědrý večer? Víte, když se já podívám zpátky, tak si uvědomuji, že jsem strávila různé odlišnosti štědrého dne. Trávila jsem třeba s mnoha přáteli, trávila jsem s rodinou, trávila jsem, si pamatuju, štědrý večer se svým otcem mé dcery a byla jsem naštvaná, když vylil na vánoční ubrus víno a zkazilo mi to celý večer. Taky jsem trávila třeba štědrý večer sama se sebou a jenom vlastně třeba s chlebem, s máslem a nepotřeba jsem být třeba mezi lidmi. Taky jsem před kolika lety, vlastně 2018, umřela maminka, trávila štědrý večer tak, že jsem chodila po ulicích a jenom jsem byla sama se sebou v kapličce a tam jsem poslouchala zpěvy z telefonu a přišel jsem domů třeba až v 11 hodin v noci. Takže jsem si dopřála strávit štědrý večer různě. A proto dneska, díky tomu, je mi úplně jedno, jak budu trávit štědrý večer. Prostě tak, jak to přijde, tak to prostě bude. A tak jsem se tak naučila takhle vnímat život. Je daleko jednodušší. Ale abyste se naučili takto vnímat život, tak je zapotřebí právě všechny ty různé odlišnosti třeba si prožít, nebát se toho. Protože někdo se bojí být sám třeba na štědrý večer, protože to nikdy nezažil. Někdo zase řekne, já jsem rád na štědrý večer sám, protože třeba si to dopřává a zjistil, že není čeho se bát a naopak, že je tam větší pohoda. A jak jste trávili adventní čas? Víte, velikonoční čas je o čištění našich stínů. Je to o tom, že třeba se zamýšlíme nad tím, co bylo nečisté a právě tím ohněm o velikonočních svácích pálíme na, říká se tomu Rachel Rodějnic, v nás všechno nečisté. A naopak, adventní čas je o tom, že v nás něco starého umírá a něco nového se rodí. Připravujeme se vlastně na narození Ježíška. Ale ten Ježíšek vlastně ve skutečnosti je to malé dítě. Je to miminko v nás. Je to ta duše, která zase chce růst. A proto třeba si dáváme různá předsevzetí do nového roku, různé plány a cíle, protože většinou je to výsledkem adventního času, kdy ta duše nám dává signály třeba, jak chce žít jinak. A teď záleží samozřejmě na cíle vědomosti každého z nás, kam ty naše cíle dokážeme dotáhnout. Já jsem vždycky pro svý cíle udělala maximum. Někdo naopak třeba, kdyby šel přes ty překážky, co já, tak by to prostě zahodil tu šanci. Ale já jsem vždycky každou šanci nepromarnila. A proto já vám přeju do nového roku, ať nepromarníte žádnou šanci. Víte, pro každého z vás přichází příležitost. A ta příležitost sebou přináší samozřejmě obavy a strach. To je normální pro každého člověka. Ale někdo tu výzvu přijme a díky tomu právě roste a stoupá po těch schodech nahoru. Naopak někdo třeba si řekne, to je pro mě náročné, to ne. Někdo si to třeba nechá rozmluvit o svých blízkých.
Někdo třeba pochybuje o tom záměru, který přišel z duše. Někdo zase třeba má velký strach a obavy a nemá na to sílu. Jenže abyste mohli naplnit své sny, je zapotřebí tohleto všechno odhodit. A být jenom sám se sebou, se svým cílem a se svými činy. Na své cestě životem si tvořte takové cíle, na které dosáhnete. Cíle, které budou jenom vaše. Pokud svůj cíl budete spojovat s někým jiným, třeba se vám nenaplní, protože třeba ten druhý bude mít úplně jiný cíl. A proto, aby se vám naplnily vaše touhy a tužby, je zapotřebí mít cíl sám se sebou. Aby se vám naplnil váš cíl, je k tomu zapotřebí hodně trpělivosti a houževnatosti. Vždycky na vaší cestě přijde okamžik, kdy si řeknete, a mě už to nebaví. Jedna moje známá mi řekla, že teď chodí do stacionáře a že jí to tam nebaví. Ona léta vlastně se rozvíjela v astrologii, dokonce si chtěla založit svoji poradenskou činnost. A najednou na tom stacionáři si uvědomila, že by to asi nebavilo poslouchat pořád dokola stejný keci. Takže vlastně vždycky, když něco děláte, ať už zaměstnání, tak najednou zjistíte, ono je to pořád stejný. Když já tady mám poradny, taky kolikrát si říkám, že je to všechno hned stejný. Ale právě záleží na každém z vás, jestli ten stereotyp, který přijde, jestli to poznání, kdy si uvědomíte, že všechno je to stejné, že to okolo běhu, jestli budete akceptovat. Pokud se vám nebude chtít akceptovat to, že se dostanete do bodu, kdy najednou je to pořád stejné, je to v tom partnerství stejné, je to v tom zaměstnání stejné, je to po všech stránkách stejné a mě to nebaví, tak samozřejmě říkám, růst asi nebude. Ale pokud si řeknete, dobře, tak chci tady v tom partnerském vztahu třeba dál být a chci třeba, aby to bylo jiné, tak se pro to můžu udělat. No, rozvíjet sama sebe. Chci zůstat tady v tom zaměstnání, protože třeba mám tady základ, je to dobře placené, a nebaví mě to, co pro to můžu udělat? Zase rozvíjet sama sebe. To znamená, při tom zaměstnání nebo v tom partnerství můžu si dát do života jiné aktivity nebo zájmy, které posílí moji mysl. A já pak ten stereotyp jsem schopná, já teď řeknu přežít, ale ono to tak není. Ono to spíš přijmout. Protože ať budete dělat cokoliv, tak se dostanete do bodu, že vás to najednou nebude bavit. Ať už je to umělec, který touží po slávě, dostane se do bodu, kdy ji najednou má, tak ho to najednou nebaví. Ať už je to vědec, ať už je to kdokoliv jiný, vždycky je to stejné. A tak si uvědomte, že nikdo tady na tom světě to nemá lehčí ani těžší, ale někdo třeba je schopen ten stereotyp přijmout a přijímat s láskou. Někdo naopak pořád právě chce něco nalézat. Když chcete něco nalézat, tak je to většinou o tom, že potřebujete nalézt něco v sobě. Okolo sebe to nenajdete. V jakémkoliv člověku, v jakékoliv činnosti to nenajdete. Ale jedině, kde můžete hledat, jste vy. A tak vlastně na své cestě životem neustále potkáváme nové příležitosti a ty příležitosti nám posílá vesmír
a je zvědav, jak si s nimi poradíme. Tak já vám přeji do toho nového roku, abyste si se vším poradili co nejlépe a aby, až se budete radit, aby to bylo z vašeho nitra a ne s někým. Každý vám totiž poradí sám za sebe, ale třeba ten člověk není v mé kůži a proto se nedokáže žít do mých pocitů, proto třeba nedokáže navnímat i to, co třeba mě by udělalo dobře, ale právě poradí sám za sebe. A pokud někdo bude žádat vaši radu, tak mu řekněte, víš, já bych to třeba udělala tak a tak, ale vím, že ty to třeba uděláš jinak a bude to taky dobře. Všechny cesty totiž vedou k cíli. Jedna je kratší, ale moc se na ní nenaučíte. Druhá je delší, ale hodně se na ní obohatíte. A tak s láskou a poznáním přijměte nový rok, ať už bude pro vás jakýkoliv. Já vám v dalších promluvách pošlu informaci o tom, jaký ten rok bude. A třeba si v mých věžbách vždycky na každý měsíc můžete vyvěštit, jaký bude pro vás měsíc prosinec. A pokud byste chtěli přijet na novoroční věštění, které pořádám každý rok, tak nezapomeňte, koná se 15. ledna o 14 hodin. Bude tady s námi také astrolog Jiří Kubík a rád vám poví i o tom, jak to vidí z hvězd. A já zase třeba prostřednictvím automatického písma. Opatrujte se, přeji vám příjemného Silvestra, neříkám veselého, ale příjemného, aby byl příjemný vaší duši. Příští týden na viděnou a naslyšenou, ale to už bude v roce 2023. Takže v pátek se na vás budeme těšit. Dneska jsme se tady sešli, abychom si něco řekli o přicházícím roku 2023. Takže napřed vás někdo vystraší a pak řekne, že se nemusíte bát. Moje nohy mě nesou tam, kam potřebují a já si jdu svojí cestou. Umím trávit čas o samotě a vzdaluji se matce.